Lidi malujou dobře, jako graffiti scéna v Praze, nějaký crew, 20 lidí, jako fakt to umějí. A DJové se to naučí, MC jako nějaký budou a lidi, co tancují breakdance, jako to taky umějí. Nikdo nemá tak velký problémy a není tak drsnej typ, aby dělal nějaký hip-hop. Jako. Hip-hop v Čechách žádný není. Jako. My děláme hip-hop, protože já chci říct hodně vět jako těm lidem a pár vět je slyšet i na tom koncertu. Jelikož tady nikdo nebyl schopný udělat pořádnou hip-hopovou akci, tak jsme se museli rozhoupat k tomu, že si ji děláme sami. A jsme předtím udělali Roxy, která se jmenovala Kick the Shit. Do té Roxy přijde samozřejmě hodně lidí, což je dobrý, jako aby se s tím seznámili a na příští akci třeba reprezentovali sami sebe. Idem na drogu, po ktorej som ožil, cítim pokon mojho srdca, je čierny, je to prekrásny pocit. Skúzo a ver mi, to sme my. Chceme repovať o veciach, ktoré vidíme okolo a ja vidím okolo seba Slovensko, prípadne Čechy. Repujeme tak, ako nám huba narastla. Proste som stredoeurópan, tak potom sú moje texty. Egoizmus. V Čechách aj po dnešnom večeri sa nám to vidí veľmi dobre a asi o jednu triedu vyššie ako na Slovensku. Hip-Hop ist immer auf das aufgebaut, wie man es interpretiert, weißt du? Wenn man kein pessimistischer Mensch ist und andere Sachen machen will, so kann man das tun. Hip-Hop lässt dir die Freiheit. Die Philosophie besteht daraus, dass man, was ich vorhin schon gesagt habe, seine Ideen, die man hat, einfach umsetzt. Egal wie krank die sind. Fließt viel Geld. Jeder will eine neue Gruppe haben und jeder will halt Geld reinstecken, was mit Hip-Hop verdient. So sieht's aus zurzeit. Spousta hip-hopů jako v Americe a ty blázni, který bydlejí v Los Angeles, tak ty říkají jenom si v autáku a ten, kdo řídí to auto, tak to je ten, který mi říká, kde já mám tady toho zmrda zastřelit. A já nikoho nezastřílím, už to oni jeho rozhodnutí. A oni střílejí proto ty lidi, že se dívají na televizi. Jako od malička. 200 kanálů, ve kterých se jenom střílí. Proto tak zpívají a proto tak já nespívám. Já bych stejně tak nespíval, kdybych se na těch 200 kanálů díval. Já bych zpíval o tom maximálně, že dám 200 gólů v jednom zápase fotbale. Nechodíme na hip-hopové akce. Jediná, která vím, že je také v Batalionu a tam chodí Chaos a ty malí děti a tam já nechodím. Nechci vůbec žádný hip-hop slyšet, protože hip-hop je život a život žijeme každý svůj. Jako. Já jsem dneska sice troska, ale snowboardovat po horských stěnách dopadla bych ještě hůř. Now, let me ask you this, off the record. Is it true what they say about how they smoke a lot of, you know, sklonené hlavy mojich kamošov. Vidím ich každý večer, dávam si otázky, na ktoré odpovedať neviem. Niečo jak osud ich krúti a ja som jedným z nich. S nimi sa smejem, s nimi aj smútim. Kam sa to všetko rúti? Kam sa máme schovať? Nie kam. Museli sme zabudnúť a existovať. Mnohí z nás postupne klesajú až na kolená. Stávajú sa dôkazom toho, ako sa žiť nemá. Takisto ako aj ja snívajú o bavoráku, o tučných veckách, o prepichovom baráku.
Každé ráno sa však budia, hlavou krútia a že to bol len sen, veľmi dobre vedia. Život je krátky, no my chceme žiť, niet kam utiec, niet sa kam skryť. Z každej strany počujeme iba nie. Máme svoju zbraň a to je zakázané uvoľnenie. Život je krátky, no my chceme žiť, niet kam utiec, niet sa kam skryť. Musíme však prežiť a každý z nás to vie. Máme svoju zbraň a to je zakázané uvoľnenie. Túto vec venujem všetkým kamarátom, všetkým tým, ktorí sú ako my, ktorých život pozval do uličky zelenej, slobodnej a plnej možnosti, sú ale štvaní ako zver, štvaní z nevedomosti. Hubu som si obrátil iným smerom, riadený iným vetrom, bohužiaľ meraný iným metrom. Všetko, čo znamenám, je veľká ostrá čierna nula. Za tento titul nemôže len moja huba. Niekomu by sa páčili moje ústa zašité, pichlavé názory zabité, lebo to, čo robím, spolok mravní čistých neuznáva. A tráva, to je pre nich veľmi silná káva. Čo mi však dáva, mi nikto nikdy nezoberie. Som vec nad vecou, Zeus hip-hopovej prérie. Ganža mi otvorila oči, ale nezavrela dvere. Som v pohode, tak koho to sere? Život je krátky, no my chceme žiť, niet kam utiec, niet sa kam skryť. Z každej strany počujeme iba nie. Máme svoju zbraň a to je zakázané uvoľnenie. Život je krátky, no my chceme žiť, niet kam utiec, niet sa kam skryť. Musíme však prežiť a každý z nás to vie. Máme svoju zbraň a to je zakázané uvoľnenie. Nulová perspektíva berie nám staré úsmev, hnusne a drsne sme odsúdení na neúspech. Dieru vo vrecku umočí na pár dní mizerná podpora a znova hľadať dvere, ktoré sa nám otvoria. Šanca nájsť job, ale naozaj dobrý, je taká malá, ako zobrať loptu Jordanovi. A tak sebavedomie opäť padá, viera zajtra zomiera, aj keď nedozretá a mladá. Sidla dať hore hlavu sa mieša s pivom, s vínom, pomaličky sa stáva ich synonymom. Štartuje lotéria ozajstného sveta, v ktorej nikdy nevyhráva číslo 920. Márne sme čakali na pomocnú ruku, krásne zabúdame v našom začarovanom kruhu. Kolotoč sa točí a všetky problémy sa na chvíľočku zmenšia ako naše oči. Život je krátky, no my chceme žiť, niet kam utiec, niet sa kam skryť. Z každej strany počujeme iba nie. Máme svoju zbraň a to je zakázané uvoľnenie. Život je krátky, no my chceme žiť, niet kam utiec, niet sa kam skryť. Musíme však prežiť a každý z nás to vie. Máme svoju zbraň a to je zakázané uvoľnenie. Kdybyste někdy viděli v metru partičku, jak se točí na hlavách, vůbec se nebojte. Nejde o žádný epileptiky ani exhibicionisty, ale o úplně normální tanečníky breakdance. Asi před takovýma 4 rokama jedna z největších tanečních škol u nás pořádala seminář, na kterém učil Petr Ježek, který vlastně to tady rozjel. Mě prostě v té době začala brát ta hudba, jo. A vlastně jsem se zajímal o to, jak se na tu hudbu tancuje, takže pak jsem se dostal prostě čirou náhodou k tomuhle chlapovi a od něj jsem se to učil. Černoši na poušti se točí na hlavách a začalo to všechno asi v Americe v těch 80. letech, kdy se to vlastně dostalo do rukou lidem třeba z New Yorku a z LA
kde se založily v podstatě dvě první breakové skupiny. V tom New Yorku to byly New York City Breakers a v LA Rocksteady Crew. No a ty mezi sebou soupeřili, se to rozvinulo po celém světě. Vy všude tancujete? To je různý, to může být klidně tady a klidně prostě tamhle někde na bále, na plese. Nejradši asi máme zrovna ty koncerty a různý takovýhle akce hiphopový. Máme tam všechny 3 složky pohromadě a všichni se vyžívají samozřejmě, že jo. Když by se mělo začít soutěžit, tak by tam měly být především breakdancoví tanečníci, to znamená 2 skupiny, 2 crew proti sobě. Kdo to hodnotí? No většinou tanečníci, kteří do toho dělají, protože většinou to dopadne blbě, když to pískají. Lidi, kteří to v životě netancovali, to se stává i vlastně teď tady je celosvětová organizace, která pořádala soutěže breakdancový a ty porotci nebyli prostě kvalifikovaní pro to, tak úplně tam všichni ty tanečníci přestali jezdit a udělala se prostě samostatná komunita a tam už se to rozjíždí prostě suverénně sami a prostě soudcují to ty největší hvězdy. Filozofie to je zcela jednoduchá, že jo? Kdo prostě udělá něco lepšího, tak ten je king, no. Páni policisti nám to dali jasně najevo, že jako jsou třeba vrajtači prostě vandalové, ženiči, jako různý zdi a tak my prostě jsme exhibicionisti. Nevím, nenašel jsem na to žádný zákon, ale prostě bylo nám řečeno, že jestliže takhle hodláme blbnout po metrech, tak prostě si máme vždycky zbalit a odejít. To je zbytečný, aby jsme si to my zařizovali na úřadech. Prostě tam ten adrenalin musí být, že jo, ulice a Praha, o tom to je. Tamhle zrovna jdou policajti, takže oni nás znají, takže už bychom to mohli nechat. Myslíš, že ten breakdance hodně změnil tvůj život? Změnil hodně, no. Teď to vyplňuje všechen můj čas, jako teď už nemám prostě na nic jiného volný čas, no. A myslíš, že budeš tancovat ještě za 5 let? Já to vidím tak do 30, no. Prostě dokud neodejdou ty klouby a tohle, tak pojedu furt ještě. Sádky je DJ A to the K, hiphopový DJ. Je to Američan, který žije v Praze. A jak je to s tou historií hiphopu, co bylo vlastně podnětem, aby tahle kultura vznikla? No, hiphop začínal v New Yorku. Asi jak zemřel disco, no. Peníze na Mejdan neměli. Tak začínali dělat Mejdan se cokoliv, co měli. Měli starý gramci, měli hlas, no, tak lidi začínali dělat, jeden člověk začínal dělat beatbox, druhý začínal být vtipný, MC, Master of Ceremony. Začínal to takhle v parku, jako v různých místech v New Yorku. A čím se liší ten dnešní hip-hop od původního? Hudební biznes potřebuje hip-hop a potřebuje komerční hip-hop. I lidi koupili to furt a k tomu ten celý to změnilo. To je dnes více business než, no, většinou hip-hop je business troška, ale ještě existuje ty nezávislé strany. Takže si myslíš, že dneska ten hip-hop prostě drží při životě business jenom? No, většinou. No jasně. I lidi prodávají na to, že jsou nezávislí. Company flow. Jsme nezávislí, to je jejich marketing. My jsme poslouchali hip-hop, když jsme bylo 13, tak na naše představku v škole. A no, to bylo přesně 20 minut, tak oni to hráli Rappers Delight a Sugar Hill Gang každý den. No a tak jsme poslouchali to k obědu, no. Jo, a jaký se ti zdá ten jako český hip-hop porovnání s tím zbytkem světa, když se na to koukáš?
No, hip-hop je světový. Hip-hop taky v minulých 2-3 roky, tak německý hip-hop začínal být protlačený, víš, produkce byla lepší, lidi začínali se učit jak na to a tak dále. Francouzský hip-hop je strašně silný a japonský hip-hop je známý jako všude. Každý má nějaký místní hip-hop. V Polsku mají obrovský kapela nějaký, který prodával. A no tak ta česká scéna jako vyroste, jako já si myslím, že ty kapely tady jsou dobrý. Ty kapely, které zpívají vlastně, co se stane, jo. A jaký je život tady, jaký situace tady. Tak to jsou ty důležité kapely. A ty kapely, které zkusí kopírovat, co je z New Yorku, tak ty kapely nerozumí hip-hop. A tak já jsem se tě teďka chtěla zeptat, jaký jsi se vybral český klip na přání? No tak jsem vybral Trosky, to jsme my, to je k tomu, že to je kapela, co jsem podepsal. A se mi strašně líbí, že oni jsou z vesnice a že na začiatku bola chuda kopka ľudí, ktorí chceli trocha viac, než im dala muzika, pri ktorej mohli iba tancovať. Boli sme nedočkaví a veľmi chtiví, lebo život sa nám zdá byť trocha pádny a sivý. Do ucha nám vstúpil rap, bol ako nepoznaný svet, na mnohé otázky odpoveď. Hip-hop mi pomohol nájsť sám seba, zistiť, koho sa mám báť, koho nebáť. A je pre mňa školou, s ktorou sa dúfam nestratím a všetky prekážky prerazím. Som rád, že som našiel, čo som chcel nájsť, hľadal som to pre všetkých, pre mňa i pre vás. Rytmus, ktorý sa mi dostáva do žil, je pre mňa drogou, po ktorej som ožil. Cítim tlk od môjho srdca, je čierny, je to prekrásny pocit. Skúzo a ver mi, to sme my. Všetci si myslia, že sme blbí zlí a neviem ešte aký, že len bijeme sa a kradneme ak straky veľké hovno, o to vedia práve tí, čo si to myslia, že sa mýlia. To, čo skoro zistia, nemôžeme viac čakať. Slovenský rap je to, čo tu chýba, on žije, ale zatiaľ sa skrýva. Treba mu otvoriť dvere a zavolať ho k sebe, budem veľmi rád, keď mu pomôžete. Chceme robiť muziku, ktorá ti niečo dá, ktorá ťa naučí rozoznať zlato od hovna. Keď budeš na dne a tí druhí sa ti budú smiať, môžeš si povedať, to som ja. Pro mě o čem to je? To je ten rozdíl mezi taktika tlačený skupina Chaos, který byli karmění jako hip-hop boom, musíš to koupit rychle a něco, který leží a vyroste sám. No tak spíš. Tak hip-hop není jenom o muzice, ale i o breaku a o graffiti. Jaký ty máš vztah k těmhle dvou věcem? No tak to je, já to beru jako jedna kultura. A že my všechny uděláme jako, já spíš nedělám graffiti, já DJuju a tak dále. A no, vlastně od té doby my děláme, co chceme, ale ještě podpoříme se k tomu, to je jedna kultura. Tak od té doby, že Teres Posse, který je vyloženě graffiti, a začínali dělat hip-hop show, tak ten celá jako kultura strašně vyrostla pro nás. Já to cítím, jsem to cítil hned. A znám ty breakdancers a když breakdancers budou breakovat a tam bude DJ, který bude dělat jim naživo, tak to bude o 3 třídě lepší, no. To přijde, no. Ty vlastně rapuješ v kapele Ecstasy of St. Teresa. Mě by zajímalo, jak se s tomu dostala, jako tě napadlo skloubit vlastně rap, který původně z toho hip-hopu s takovouhle muzikou. No to vůbec nebyl můj nápad, to byl nápad Honzo Mucha. A no, to je takový věc skoro, že jsme popovídali o tom díl, než jsem tam rapoval. Jo. Spíš já jsem chtěl rapovat k tomu, aby ty lidi, kteří poslouchají takovou hudbou, uvědomil, že rap jako zpěv je umělecký věc. Pamatuju dobře, jak jsem rapoval v Arše jako host a přijel jsem a jak jsem přestoupil k tomu a začínal jsem, si myslím, že každý řekli, co dělá na pódium,
půjdu rapovat a jsem slyšel, jako celý, jako to bylo v filmu, že všechny vzali dech, jako rap. Tak zahraniční klip. Nahlas, prosím tě. Teď jsem tam řekla, ale jedno. Jedno. Zahraniční klip. Pro zahraniční klip jsem vybral Dion Ferris. Dion Ferris nerapuje. Ty to tady podle mě celý rozjeli a začali tak, jak by to mělo vypadat. Tady první crew byla CSB a bylo to těsně po revoluci, se to tady začalo trochu rozjíždět a dělalo to pár lidí, pár nadšenců. Teďko to dělá 300 lidí nebo ještě víc. Kolik je nejstaršímu a kolik je nejmladší? Maximálně 23 asi. A nejmladším tak 10 let. Samozřejmě v tom funguje, že jsou lidi, kteří diktujou, jako dalo by se říct. A kolem nich jsou zase seskupený lidi, kteří chtějí taky diktovat. A v podstatě každý kolem sebe má nějaký mladý kluky, kterým se snaží předat něco z toho, co umí. Považujete grafity za umění? No samozřejmě, je to v podstatě, je to geniální stylizace písma. Základ celé té věci je tvoje ruka, která je vlastně, to je jenom prodloužený mozek, kterým můžeš jako realizovat svý představy. A konkrétně tady na té věci už je ta technika hodně vidět, že ten člověk třeba tady používá originální trysky, tady používá speciální trysku, která vytváří takovouhle stopu krásnou. A v podstatě se s tím vůbec hraje hodně. Takže už jsou tam v souladu několik věcí dohromady, jako je promyšlená barevnost, promyšlený tvary, promyšlená technika, kompozice. Všechno už je 100% a díky tomu ta věc už se dá nazvat, že je hodně dobrá. V podstatě na každém se to ukáže hned ze začátku, jak daleko je schopný dojít. A tady ten člověk třeba maluje už 5-6 let. Jako. A řekl bych, že minimálně je potřeba malovat 2-3 roky. Grafity? Tak záleží na tom, jaký, no. Hlavně, aby to nebylo takové uniformní, no. Pokud je to vkusný, tak proti tomu nic nemám, ale když je to na památkových objektech, tak ničí se jedno umění, ničí druhý, no. Grafity není myšlený jako boj proti nikomu. Město je opravdu jenom plocha, jenom čtvrtka. Já osobně jako myslím, že by to mohlo fungovat i bez toho, aby byla popsaná stará Praha. To dělají hodně lidí z Německa nebo ze zahraničí. Pak to dělají lidi, kteří o tom nic nevědí. Psaní na starý baráky si musí každý rozhodnout sám sobě. A nedá se říct, jako, že celá ta kultura že je na tom, že to tady popíše. Jako. To vůbec ne, to je strašně osobní už. Takováhle věc, jako je psaní po starém městě. Já bych byla radši, kdyby to bylo někde, kde já nebydlím. Dalo by se říct, že grafity je odvrhnutí konzumního života. Je to všechno mimo prachy a mimo publicitu, mimo komerci, mimo... Nevím, je to čistě jenom o tom písmu, o ničem jiném. A to je na tom asi to nejhezčí. Ten časopis se dělal, aby jsme se zviditelnili jako město. Lidi se tam předávají vlastně svoje nové nápady a je tam vidět vývoj toho člověka. Je to info o tom, co se všechno s tím písmenem dá dělat. A postihuje to celý to spektrum. O muzice, o breakdanceu a jiný věci. Jo. V tom časopisu samozřejmě, kromě graffiti, je vlastně zpráva i o celé té kultuře. Jo. Je dobrý tancovat, je dobrý rapovat a je dobrý tagovat. Jako. V Praze to ani moc dřív nefungovalo, ale možná, že se blízká na lepší časy. Musíme vypadnout. Přičas, jako co tam děláme a žizovala policajty, takový sračky. Policajti dorazí 5, 7, 8, možná až 10 minut, takže furt jsme to mohli nějak však dodělat a jít do hajzlu.
Lucie Svobodová je první odbornicí na 3D animaci u nás. Potom, co zrealizovala několik výborných klipů, například pro Vltavu nebo pro Vanastovky, se pustila i do svého vlastního. Z pohledu policie se v drtivé většině jedná o protiprávní jednání, které má buď charakter přestupku anebo trestného činu, přestupek proti majetku, pokuta až do výše 3 000 korun. Pokud je škoda vyšší jak 2 000 korun, tak se jedná o trestný čin poškozování cizí věci. Mytí metra, pokud mám loňská čísla, tak stojí ročně zhruba řádově 4 miliony korun. Z pohledu města to je hodně peněz. No je to už více než 20 let, co jsem byl jedním z těch, který nátěrový systém na vagony metra navrhoval, a to mě umožnilo, abych lépe naformuloval odstraňovač grafity po dneska více než 20 letech. Odstraňovač je směsí organických sloučenin. Co se týče samozřejmě přesných procentuálních složení a přesných látek, které jsou použity, je výrobní tajemství. V posledních měsících jsme honili několik sprayerů v tunelech metra poblíž stanice Pražského povstání. Oni bohužel ty prostory znají lépe než policisté, i když my máme vlastně také oddělení metro. Pokusil se magistrát třeba oslovit sprayery? Troufám si říci, nevím, jestli některý z radních nejednal, jestli nebo měl nějaké jednání s nimi. Myslím, že nedokážu si představit, že by to jednání nemělo ani konstruktivní konec. Já si obecně myslím, že to do města nepatří. My rozhodně svoje chování nezměníme a úřadu nic jiného nezbyde, než nám něco poskytnout. Jako do teďka vlastně se k nám staví zády. Toto je jednoduché výrobní zařízení, na kterém se vyrábí antigrafity. Do tohoto hrnce se vydá asi 400 kg výrobku. Kolik tenhle hrnec stačí odstranit grafity? Počítá se většinou, že s jedním kilem se vyčistí 8 až 10 čtverečních metrů. Tak si to můžete z toho vypočítat. Kdybyste dostal úkol vyrobit sprej, který by nešel odstranit tím vaším odstraňovačem, dokázal byste to? No, musel bych to samozřejmě řešit. A šlo by to? Samozřejmě, že ano. To znamená, že až ten úkol dostanete, tak jednou budou spreje, který nepůjdou ničím odstranit? Doufám, že takový úkol nedostanu. Stupně vítězů jsou nápadně podobné schodům a tak není divu, že vyhrál klip Nahoru po schodišti dolů band. Kdybyste potkali někoho z kompany Flow v noci na ulici, určitě byste vzali roha. Ale když se na ně podíváte okem kamery, zjistíte, že jsou vlastně docela roztomilí. I don't know, whatever you want to do. I catch fits when I fits around grip, and my lip gets to the point to rip some more fly shit. Red man ready to rock up rhymes. Rip rapper, rip when it's prime time. Funk push up in this coat, so when I'm fit, practice through posse. Flow some more pro shit. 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 My man over here, Big Just, is a graph artist. You got Mr. Len, he's a DJ, and we're MCs, you know what I'm saying? So, I mean, to us, it's really very important, and it's a distinction between, you know, people who may not understand about it and people who do. Nah, hip-hop is, you know, the culmination of the four elements, you know, with respect, you know, due to the music, you know, and to the people that live this life, you know, this culture.
As long as I can see it on song. Crossmarket, I'm trying to hide the use of a gun as an extension of the penis. When you collide with Yang, you see me burn into the phoenix. And I know that there's like a language barrier, you know what I'm saying? So you gotta understand, even in America, heads look at us sometimes like what the fuck you saying? He said it. Nah, for real. It's a way of life. It's a way. It's a way that I grew up. Graffiti in general, or writing in general, just kind of kept me out of trouble, even though you could say it's trouble within itself. We all can't be pimps and we all can't rock. You got to get your dollars on, cause it's on like that. Yo, here's what I want you to do, niggas. The way I'm even teaching my son how to grow up, because I think it's like the most complex musical and art forms that there probably is, you know, at the time. Maybe ever will be if it's fully applied. Breathe in, breathe out. You'll be alright. Letní knihovně skončily špatně, většina pohádek končí dobře a dnešní 60 skončí nebezpečně.